Krásný den, vážení diváci. O tom, jak se postavíme k roku 2023, o tom určitě budeme rozhodovat každý z nás. A o tom, jak nám v tom můžou pomáhat anebo napovědět planety a vůbec astrologie, tak o tom se budeme bavit dnes s naším milým hostem Antonínem Baudyšem. Petře, děkuji za takový úvod. Ahoj, děkuji. Podařilo se to? Ten úvod? Úvod se podařil. Tak diváci asi vám to řekneme, když jste tak hodný, že se díváte. Tak to rozjedeme, viď Petře? Určitě. Možná to můžeme rozjet úplně tím úvodním, co jsi říkal. To bylo velmi zajímavé, že sám to cítíš jako spíše komentář, astrologický komentář k roku 2023. Hele, nikdo neví, co bude, protože tady je otevřený široký pole možností. Těch proměnných v té rovnici je tolik, že tady je naprostý chaos. My máme v hlavě chaos. A představa, že astrolog přijde a všechno to srovná do latě. Do určitý míry to asi možný je, ale ani ten astrolog nemá tu moc, aby to prostě všechno uviděl a zařadil. Jo? Takže já budu vycházet z obecných konstelací roku 2023, protože je empirická zkušenost, že to se potvrzuje. A jaký to bude mít průpis do nějakých událostí ve světě, toť otázka. To bychom si museli přibírat na pomoc i horoskopy jednotlivých těch hráčů důležitých, jako je Spojené státy, Evropská unie, Rusko, Čína. A v paměti tam něco mám, ale ne, že by to byly úplně bezvadné zprávy, kterými bychom tady naplňovali mysl našich diváků optimismem. Jo? Takže vezmeme to po těch obecných konstelacích. No. Dobře, těšíme se. Tak já se do toho pustím. Pust se. Hele, je dlouho očekávaná astrologická událost, totiž přesun Pluta do znamení Vodnáře. Pluto má velmi pomalý oběh sluneční soustavou. Jedním znamením on jde 20 let, plus minus. A ta oběžná doba celým tím zvěrokruhem, když střelím od boku, prostě 250 let, něco takového. Do Vodnáře vstoupí někdy v půlce března a v půlce června bude zase pryč. Takže je to jenom takový jako nakouknutí. Nicméně Vodnář je znamením lidí, společnosti, možná dokonce lidstva. A Pluto je taková jako aktivační planeta. Takže mnozí se domníváme, že vstup Pluta do Vodnáře přinese něco jako anglickým sloganem řečeno power to people, síla lidem. Je to jenom taková demoverze, protože ty 3 měsíce, nevím, jestli mají úplně sílu něco úplně jako posunout a změnit. Definitivně tam Pluto vstoupí zase v roce 2024, taky někdy na jaře tuším. A pak tam půjde ale těch 20 let. Jo, takže teď se tady bavíme i o nějakým časovým výhledu poměrně širokým. Hele, my víme, že když Pluto procházelo Vodnářem naposledy, koncem 18. století, tak že se ve Francii udála revoluce, jejímiž hesly byla rovnost, volnost a bratrství. A to byla událost, která ten svět v podstatě přeformátovala, protože
církev šla dopryč, šlechta šla nějakým způsobem dopryč. To, co vidíme, že se tady odehrává v posledních letech, tak i seriózní politologové, jako profesor Drulák, mluví o možnosti, jestli nás někdo náhodou nechce vrátit před tu francouzskou revoluci. Jo, de facto zpátky k tomu feudalismu. Ale já se domnívám, že to nejde. Do velké míry i díky tomu, že je tady internet. Jo? Ale skrze internet my lidi jsme propojení a víme o sobě. Jo, diváci nás teď sledují prostě. A to sdílení informací, to je taková síla, která se nedá zastavit. Jo? I proto tady probíhalo tolik debat o té síťové neutralitě a de facto o pokusech, jak lidem přes ten internet pouštět jenom to, co my bychom chtěli, aby oni tam se tím krmili, zobali. V podstatě televize převedená na internet. A to nejde. Prostě se nedá, jo? Takže tohle je asi hlavní zpráva, že síla se vrací lidem. Nepatřím k lidem, který by toužili přímo po revoluci. Nemám to tam tak, že bych chtěl vidět, že teče krev. Nechci touhle předpovědí nikoho rozdivočit, ale je v pořádku si říct, že tak, jak šly věci doposud, tak takhle už dál nepůjdou. Protože to nejde, není to možný. Hele, ekonomika padala, až se zdá, že přistane na nějakým realistickým dně a končí život na dluh. A nemyslím jenom my lidi, kteří si bereme hypotéku a leasing a spotřební úvěry. Jo? Tady jde o to, že celá ta západní civilizace žila z toho prostě, že tiskla peníze tím takzvaným kvantitativním uvolňováním. Ty státní dluhy a vládní dluhy narůstaly prostě do jako astronomických rozměrů a ono bylo jasné, že to nepůjde do nekonečna. Že to jednoho krásného dne skončí. A to se domnívám, že je poslední rok hodně ve vzduchu, prostě tohle dopadnutí na zem. Ale stejně tak se domnívám, že ta válka de facto kolektivního západu s Ruskem, která se odehrává na ukrajinském území, je takovým jako osvědčeným způsobem, jak ten krach se pokusit oddálit. Je to můj pohled na věc teda, jo. A já tam přesto mám optimismus ohledně příštího roku. Dokonce, abych říkal divákům, že to astro je velmi dobrý, tak se mi to říká s určitou nejistotou, protože laskavý čtenář si může pomyslet, hele, ten Baudiš nemá problémy žádný, nebo žije v nějaký oddělený realitě, nebo v tom Šumperku nic neřešejí, nebo... Ale já jako astrolog vám musím říkat prostě, co na tom nebije. A poslední velký planetární konflikt se na nebi odehrává nyní, říjen listopad 2022, ta kvadratura Saturn-Uran mezi ekonomickým znamením býka a společenským znamením vodnáře. Ale co když jsou před námi dobré roky? Jo, a co tím myslím přesně? 2023, 2024, 2025, 2026 a dál jsem se nedíval. Jo? Ale za sebe já prostě musím jako přiznat, a kdybychom tady měli nějaký monitor a mohli jsme to divákům ukazovat, oni by stejně si to asi nepospojovali, protože tomu musíš rozumět, aby ti to dávalo smysl, jo? Ale
prostě planetární konflikty nejenom, že tam nejsou, ale tam je celá řada pozitivních vazeb, které by nám minimálně, jo, according to theory, prostě podle všech těch astrologických pravidel měly velice pomáhat v příštích letech. Jo? A já vím, že teď tomu tady nic nenasvědčuje, že energetická chudoba a plány na ukončení automobilové dopravy a nejspíš veškeré dopravy a jo, diváci, vy nepotřebujete, abych vás tu děsil, vy se dokážete vyděsit i beze mě. Ale tak jako jsem optimistou v osobních záležitostech, za předpokladu, že se děje vývoj, jo, za největší bolest považuji stagnaci. A proto řeknu i zvláštní věc, že mě těch posledních 20 let, já jsem s nima měl problém, člověče, poslední dvě dekády. Proč? Protože jsem cítil, že vývoj se neděje. Tohle nebyl vývoj, co se to... To stálo, to bylo zablokované informačně prostě a tak dále, jo. A určitým způsobem cítím naději, že vývoj, skutečný vývoj, se konečně dává do pohybu. Dlouho jsem mluvil, dal si mi velký prostor, děkuji ti za to. Já s velkou láskou a úctou poslouchám. A vlastně můj takový komentář je k tomu, že kdybych to měl jako takhle shrnout zatím, tak bych řekl, příští rok se teda, podle toho, jak to vidíš, míříme k nějaké, řekněme, revoluci. A nechci to slovo úplně používat, ale vnímám nějaký... Češi ho nemáme rádi. Nějaký zlom, něco, co nás zase jako někam posune. A pak ty vnímáš, potom nastane několik let, kdy ty tam čteš, že by ty roky mohly klidně, a pojďme si to jako správní Češi říct, klidně by mohly být dobré. Hele, já jsem opatrný se zlomy, protože spíš věřím na pozvolnost, kontinuum. Zlomy jsou pro mě něco... násilného a bolavého, něco, co odskáčou obyčejní lidi. Jo, proto jsem vůči zlomům velice rezervovaný. A i si myslím, že jako společnost už jsme natolik jako komplexní, provázaný a v podstatě i kooperující, jo, že já tam nemám v hlavě žádný scénáře ve smyslu, jakože se vracíme do prvobytně pospolný a že tady prostě skolabuje všechno. Nemyslím to. Myslím, že ten systém je v mnoha aspektech postavený velice bytelně a dobře. Jo? A není to ten ošklivý nepřátelský systém, ale je to to, co jsme si tu vytvořili jako lidstvo s úsilím našich předků. Všechno to, do čeho zapojujeme rozum, aby to bylo v pořádku a fakt se o to snažíme, jo? Tak nemám ani odhad, jak projdeme tuto zimu, jakože v létě jsem tím byl hodně zaměstnaný, jo? Jestli mám nakoupit přímotopy, nebo jestli mám plynový kotel vyměnit za elektrický, nebo jo? Myslím, že tyhle úvahy si dělalo mnoho lidí. Ale ve finále věřím tomu, že nějak tím projdeme a aby se mohlo změnit cokoliv, tak ono je zapotřebí, aby lidé začali prostě přemýšlet, aby se tu odehrála nějaká jako reflexe na straně veřejnosti. Jo? Protože Češi jsme pohodlní, setrvační, konzervativní. A neříkám, že mi to vadí, já taky jsem pohodlnej, setrvačnej, konzervativní. Jo? Ale řekněme si, že dokud všechno funguje, hudba hraje, světla svítí, tak nikdo o ničem přemýšlet nezačne. Jo? Je to podobné, jako když přišel covid, lidi jsme byli během lockdownu zavřený doma, no ale co to způsobilo? Lidi začali si dohledávat věci na internetu. A najednou začali zjišťovat spoustu věcí, ty brdio, jestli ono to vlastně není celý jinak. Jo?
Takže na jednu stranu já tady říkám hezký astrologický komentář k příštímu roku. A na stranu druhou si uvědomuju, že ten vývoj se odehraje pouze pokud se do toho zapojí lidé. Jo? A tím já zase nechci nějak jako hecovat, provokovat, nevím k čemu. Protože to skutečně potřebuje vycházet jako organicky znitra, jako upřímný zájem. Chci to pochopit, co se tu děje. Hele, je to týden, co jsem četl na Novinkách, anketu. Kolik lidí je spokojených s působením současné vlády a kolik lidí je nespokojeno, anebo má tam neutrální pohled, jakože neví, nebo jo. To bylo zajímavé. Hele, 56% veřejnosti, čtenářů novinek.cz, spokojených s vládou Petra Fialy, která z mýho pohledu je naprosto neschopná, dělá jenom PR-ový gesta. A 44% lidí nespokojených, což teda není málo, jo? 44% nespokojených lidí v Česku, a 2%, který, nebo 42 nespokojených a 2%, jakože v tom nemá jasno úplně, jo? Ale domnívám se, že to má dočinění s tím, že světla svítí, hudba hraje, jo? V okamžiku, kdy se zadrhne soukolí, tak jsem velmi zvědavý, jak by ta anketa na těch Novinkách vyšla, no? Takže já tu pro diváky v podstatě nemůžu mít nějakou jednoznačnou odpověď, protože věci nikdy nebyly černobílí a neexistují prostě snadné řešení. Jo? Hele, můžu to tobě divákům představit tak, že v příštím roce budou ve znamení ryb, což je poslední znamení zvěrokruhu, dvě pomalé planety, Saturn a Neptun. Ryby jsou určitým znamením konce. Ale ono těma rybama zase prochází každou chvíli něco, takže to nechci tady hlásat Fukuyamův konec dějin. Jo? Ale stejně ryby jsou znamením propouštění, odevzdávání. Asi takový, jako když máš šatní skříň už plnou věcí, které nenosíš a nepoužíváš a v hlavě ale máš, kolik tě to stálo a že už si, já jsem sklousnul a kde si to se, nebo že už se to nenosí. A je zapotřebí to proházet, jo? Tak je možný, že jdeme do takovýhleho proházení nejenom šatníku, jo? Ale toho všeho, co nám neslouží, toho, co patří k tomu starému světu. Do toho nového světa je nám to přítěží. Tak to si myslím, že ten Saturn, který se přidává k Neptunu. Neptun tam běží nějakých 14 let. Jo, ještě tam poběží prostě. Neptun potřebuje 14 let na jedno znamení. Saturn 2,5 roku. Jo, a teď od března tam dojde k téhle jakoby synergii. Jo, Saturn, Neptun v rybách. A jednak to téma propouštění, opouštění starého, a zároveň se mi neříká tak dobře, je to signál určitý zátěže na psychice, protože ryby, jakožto nejjemnější, nejkouzelnější znamení celého zvěrokruhu, ryby jakoby zahrnujou všechno, to je jakoby finální výsledek celého toho zvěrokruhu, jo? A mají úzce souvislost prostě s nervovým, lymfatickým, hormonálním systémem člověka, jo? Tak když je tam Saturn i ten Neptun dohromady, tak je to trochu předzvěst toho, že lidi budou mít se svojí psychikou hodně práce. Ale konec konců, co pak, to není přesně to, co potřebujeme, aby lidé udělali práci se svojí psychikou. Hele, chodím do jednoho onlineového výcviku
mýho kamaráda, který tu bývá také hostem. A tam to spočívá v tom, že on nám ukazuje pro každou čakru, jak vypadají psychické zátěže, nakolik se dají vyjádřit nějakou větou. Jo? Třeba netěší mě život. Nebo nevidím před sebou budoucnost. Jo? No ale s tím se nedá žít. Je to jenom příklad. Jo? Netěší mě život. Nebo nevidím před sebou budoucnost. Ale teď si vem, že tady můžeš mít třeba milion lidí, kteří by to měli takhle, že je netěší život a nevidějí před sebou budoucnost. Jo? Takže upřímně řečeno, buď je to semele a stáhne do bažiny, anebo si řeknou, tyjo, ale já s tím musím něco udělat. Jo? Já mám za sebou regresní výcviky u Andreje Dragomireckého, který už opustil náš svět, ale to byla legendární záležitost prostě ve 2000s. Jo? A u Andreje my jsme měli takový pravidlo, že když narazíme na takzvaný negativní postulát, netěší mě život například, takže ho vyřešíme tím, že ho necháme toho klienta zopakovat třeba 10x, 20x, 30x. Netěší mě život, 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 netěší mě život. Tak se to rozpustí. Jo. Protože to podvědomí, tady chrastím těma cinkátkama svýma, diváci, za to se omlouvám, jo. A tím, že ty si to opakuješ, tak tomu podvědomí dáváš prostor, aby ono našlo nějaký způsob, jak se s tím vyrovnat. Jo? Na stranu druhou by se dal tam zvolit i nějaký terapeutický přístup. Přestože mě netěší život, hledám pro sebe způsob, jak najít radost. A na to už tady ty terapeutické metody jsou, ať už Karel Nédlí a Ruška, nebo prostě whatever. Jo? No tak to je takový poselství taky na příští rok, totiž, že s psychikou bude práce. A neříkám to jako ten chytrej, mě se to bude týkat stejně jako kohokoliv. Prostě, no. Já z toho osobně cítím to, že ono je možná dobré ještě dodat, že vždycky, když dochází k nějakým změnám v našich životech, tak cítíme možná obavy z těch následujících kroků něco nového. A je pravda, že asi tam ta psychika pracuje. Tak bych rád jenom jako vyjádřil třeba za mě, že já to vnímám, takže je dobré si o tom možná říct předem, ano. Že ve chvíli, kdy se na věci dokážeme trošku připravovat a možná si dokonce nakreslit i třeba nějaké scénáře, co bychom dělali, kdyby něco, tak se mnoho strachů dokáže jako rozpustit. Ano. A když budu pokračovat v té naší debatě dál, už jsme zapluli do roku 2023, vidíme tam, že tam budou nějaké revoluce, ale opatrně. Obrazně řečeno opatrně. Vidíme, že to bude možná pro některé lidi i náročné z pohledu to zvládnout. To znamená, že tam bude třeba nějaké změny. Co nám tam planety dál jako připravujou? Řekněme takovou jako podporu. Něco, co by nám tu situaci jako pomáhalo zvládat. Hele, já jsem zmínil Pluto, Neptun, Saturn. Uran je ve znamení Býka, kde on pracuje na té proměně platebních systémů a všechny ty témata, ať už je to hotovost, jak moc jsme zanořený prostě do systému, krypto, který úplně spadlo, jestli zase se vynoří, prostě jo, jak tady budou de facto ty finančně energetické toky fungovat, tak k Uranu ve znamení Býka se připojí Jupiter a dejš to pánbu, aby to byla pomoc pro znamení Býka, pro nás všechny, protože Jupiter v Býku dává možnost ekonomické prosperity. Jo? Přestože tomu v téhle chvíli nic nenasvědčuje, víš ty co? Lidé, kteří
končily vysoké školy v roce 89-90, čerství absolventi vysokých škol, pardon, teď jsem změnil téma zvláštně, ale vrátím se zpátky, jo. Tak po nich tady ty firmy šly jak prostě hladový po té kořisti, protože pro všechny tyhle ty lidi bylo uplatnění, pro čerství vysokoškoláky. A proč to říkám? Protože to byli lidi, kteří měli Jupiter v bíku. Jo? A z těch všech se stali prostě ředitelé těch zahraničních poboček a společností a tak dále. Tak to je jenom můj takovej doklad o tom, že ta ekonomická přízeň toho Jupitera v bíku funguje. Tak se necháme překvapit, jestli to bude skutečně platit i pro nás nějakým způsobem jako celé ta společnost. Já si beru do ruky telefon, protože jsem byl jinej tahat sebou dneska počítač. Celkově v tom příštím roce dominuje ženská polarita na nebi, to vysvětlím. Znamení se dělí na mužská a ženská. Mužský beran, ženský bík, mužský blíženci, ženský rak, cik, cak, až mužský vodnář, ženský ryby. A proč o tom mluvím? Protože při sestavování těch předpovědí a komentářů my nehledíme na rychlé planety Slunce, Luna, Merkur, Venuše, Mars. My se díváme jenom na Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, Pluto. A kde oni se nacházejí, v jakých znameních. Jo? A Jupiter, Saturn, Uran, Neptun, čtyři planety z pěti, budou v ženských znameních. Bíka a ryb. Jo? Ale upřímně řečeno, ta ženská znamení souvisejí s tou takzvaně jinovou energií z hlediska té dálně východní monády yin-yang. Jo? A ta jinová energie, ona je velmi jako důležitá, potřebná, ale souvisí s rozkladem a rozpadem. Jo? A my, pokud tu potřebujeme něco nového, ať už bychom tomu říkali nový systém nebo nová realita, tak potřebujeme, aby to původní a staré určitým způsobem ustoupilo do pozadí. Jo? Protože my toužíme po lepším světě, ale jak může ten lepší svět přijít, když tady pořád straší všechno to původní? Jo? A já vím, že to velmi ošidné, že teď by se prostě diváci zase mohli vyděsit, že jim chci vzít z obchody a televizi a já nikomu nechci nic brát. Jo? Jenom věřím tomu, že mnoho věcí může vypadat lépe. A ani si to možná nedokážu představit všechno. Jo? Já totiž, jak jsi mluvil o té ženské energii, tak jsem teď vnímal ty ženy. A já se už žen vnímám takové jako velmi pozitivního rysu, že dokážou ze starého vykouzlit nové. To je hezký. Oni dokážou velmi dobře přecházet a dokážou, za prvé, dokážou staré velmi dobře odříznout, ale dokážou velmi umně používat všechno to, co už je, aby to jako velmi rychle dostali do nového. Takže já to jenom trošku jako, ne že bych ti do toho fušoval, ale jenom jako přemýšlím, kde ta energie ženská v tom roce 2023 má i ty pozitivní konsekvence k tomu, co říkáš. Protože já potom tu ženskou energii taky vnímám, že bude to asi více o komunikaci, protože ženská energie dobře komunikuje, se široka komunikuje, vidí celý obrázek kolem sebe, a vidí všechny souvislosti, vidí více barev. Jo? Prostě jako ženy v tom mají jako daleko hlubší přehled. Tak. Petře, ty máš pravdu. Ne, tohle je pravda, jo? A zároveň je to téma pro mě trochu minové pole. Vysvětlím. Hele, představa žen v politice, já se omlouvám, ale zatím se to jeví být naprostá katastrofa. Dámy, sorry, jako, jo? Teď. To je pravda, ale dovol jenom, když už jsem tohle téma nakousnul a bavíme se o ženské energii. Trochu provokuju. No, ale my se bavíme o ženách v mužské politice a to je velký rozdíl. Jo. Pokud by došlo ke změně a byla by to ženská energie v
politice bez toho přívlastku mužského, tak jsme na úplně jiném levelu. Tak to je můj takový jako pohled. Hele, zlobit budu ještě chvíli. Já jsem přijel z Davids a tam musím přejít ten kulaťák přes přechod vždycky, abych do toho metra tam slez z té druhé strany. A jak tam stojím na tom přechodu, tak vidíš ty auta, jak projíždějí. A takový zajímavý úkaz, že... nebo to byla náhoda dneska ráno, ale... polovina aut, ty nadupaný SUVčka a v tom prostě mladá ženská vždycky, jo. A potom takový ty obouchaný auta, ve kterých seděli chlapi nějaký řemeslníci, co evidentně jeli někam jako vymalovat nebo předělat pojistkovou skříň, jo. Jsou to zjednodušení, který nechci rozlobit nikoho, ale... celý ten svět mužský a ženský polarity je ve velkým jako procesu. Jsem si včera chtěl dát nějaké čtení do batohu cestou do vlaku, tak jsem nějaký Echo 24, co jsem neměl pročtený a procházím ty titulky. A titulek, a když se dívky mění v muže. A zároveň by mohl být titule, když se chlapci mění v ženy, prostě, jo. Takže s tímhle tady máme trošku galimatyáš, ale za sebe tomu procesu důvěřuju, nechci to kritizovat nebo se tomu vysmívat, protože věřím, že si to nakonec někde sedne, jo. A možná ten rok 2023, jak ho pojmenováváš spolu té ženské energie, třeba tomu významně pomůže na té cestě. My jsme otevřeli hodně témat a já jsem moc rád, že to moderuješ, prosím tě, jo? Protože jsi chlap, který se orientuje a má tam tu jemnost, to rozlišování. Hele, já si nechci dělat od příštího roku přehnaný očekávání, nějaký enormní naděje, jenom proto, že hlásím, že tam na nebi nejsou konflikty. Spíš se dívám tou optikou, že tyhle děje a procesy jsou rozeběhnutý na dekády. Jo? Povídali jsme si před natáčením o tom videjku na mým YouTube Starý systém, kde jsem diváky trochu konsternoval tím, že oni mi říkali, hele, vy jste tam úplně rezignovaný, zoufalej, vy jste tam nějak... lezete jako po zemi úplně energeticky. A to byl okamžik, kdy jsem si přiznal, že společnost je rozdělená a že jako jsem se dlouho snažil být nějakým zprostředkovatelem, mostem mezi dvěmi světy, tak že to nezafungovalo, nezabralo. A že potom ani není poptávka, že ani jedna, ani druhá strana žádného zprostředkovatele tam vlastně nechce. Maximálně jsem potom bitej z obou stran, jakože nejsem ani na jedné, ani na druhé straně. Jo? A nakolik sleduju Krištofa Jackovského, polského jasnovidce, který ale čte z hodně nízkých úrovní toho informačního pole, což taky má svůj smysl, protože Krištof v podstatě říká, jak špatně může všechno dopadnout, když to necháme běžet, tak jak je to teď rozeběhlý, jo? Což je velice nevděčná služba. Nechtěl bych mít ten jeho úkol, prostě, jo? Tak... co Krištof říká, že i on vidí lidstvo jakoby ve dvou skupinách. Hele, ještě před půl rokem bych odmítal něco takového říkat tady notabene na kameru, prostě cesty k sobě, jo. Měl bych pocit, že rozděluju, nespojuju. Krištof Jackovský říká, že ty vědomí polarity v lidstvu je prostě méně. Ona je v menšině. Vědomá polarita je v menšině. Zatím. A možná to tak bude ještě, já nevím, roky, dekády, nevím.
Jo? Ale pro mě to bylo důležité v tom si přiznat, že fajn, tak jdeme do menšiny a v rámci té menšiny se budeme snažit o to, aby jsme to zahráli co nejlíp. A ta většina nám asi nebude pomáhat. A to nevadí. Stačí, když nám nebude podrážet nohy, nebo když nás nebude honit po ulicích někde. Já to vnímám tak, že ve chvíli, kdy člověk podléhá jakési skepsi, že ho ti ostatní třeba neslyší, anebo že ti ostatní třeba nevidí, tak mám takový jako vnitřní pocit, že je velmi důležité se zaměřit jako zpátky na sebe a dopřát těm ostatním jejich vlastní názor, vlastní cestu, vlastní vývoj. Protože díky tomu, že ty popisuješ jako polaritu ve společnosti, my díky té polaritě, díky tomu, že někdo vidí věci jinak, lépe poznáváme sami sebe. Ano. My si dokážeme lépe uvědomit, kde jsme my. A protože díky té polaritě někteří lidi prožívají určitý jako princip boje, tak i to je potřeba pro to, aby jednoho dne došli k tomu a řekli, už třeba bojovat nepotřebuju, no, anebo už to cítím nějak jinak. Jo. Takže já se dívám s velkou láskou a klidem na to, když se vzájemně jako škorpíme, anebo si vyprávíme ty různé názory a postáváme na nějakých místech, kde si ty věci ti lidé vysvětlují a jsou naštvaní, že jim někdo jiný nerozumí, tak i to je součástí toho, že mám pocit, že jako jsme si blíž v tu danou chvíli. A to, že to v danou chvíli nemusíme tak vnímat, tak já pořád se jenom přimlouvám za to, jsem vlastně před natáčením možná říkal, že vnímám, jak když se někdo bojí nebo máme strach, tak ten strach většinou eskaluje do nějaké zlosti, do nějaké jako v úvozovkách nenávisti až. Ale z tohohle systému potom vždycky vyjde nějaká akce. My se v životě díky tomu své naštvanosti někam pohneme a tím se ty naše strachy zase čistí. Takže všichni procházíme jako ty planety asi, možná i tím pomalým cyklem, že to takhle pořád dokola cirkuluje a my se jako čistíme a po té spirále postupně stoupáme nahoru, takhle to vnímám. A tak jenom to jako dodávám, vím, že to jako komentuješ, tak jenom jako přidávám. A možná se zeptám ještě jednu věc. Bavili jsme se o roku 2023. Dobře, viditelně je tam spousta otázek, je tam... Vnímám to tak, že vlastně to asi spíš komentuješ takovou tou polohou. Může to být skvělé, ale taky to může být hodně o zamyšlení. Může to být pelmel všeho možného, všech možných energií. Teď procházíme naprostým chaosem. Tak. A teď se chci podívat na ten rok 2024, 2025, 2026. Jak jsi říkal, že tam vlastně vnímáš, že to může být jako vlastně neočekávaně velmi krásné. Oni tam nejsou planetární konflikty. A já si toho vážím, protože já jsem na ty planetární konflikty zvyklý do té míry, že už mi pak připadá, že nic jiného vlastně ani neznám. Hele, jestli bude Alžběta a celý kolektiv cest k sobě pro, tak na to se případně pak setkejme znovu zase, až bude předpověď na roky 24-25. Ale co tam je takovou jako klíčovou událostí právě v roce 25, že po přesunu Pluta z Kozoroha do Vodnáře dojde prosím tě ke dvěma přesunům dalších takzvaně transsaturnských planet, Neptunu a Uranu. Neptun z ryb, takových uplakaných ryb, do Berana. A to ještě ani nemám nějak jako přečtený, co to bude dělat, protože Neptun má oběžnou dobu, tuším, že 165 let, jo, takže když tam byl v Beranu naposledy, tak to jsem, možná bych to v regresích nějakých si tam dohledal, co jsem dělal tou dobou. Jo. A podobně Uran vstoupí do blíženců v roce 2025. To už bychom byli schopni dohledat, protože odečteme prostě 84 let nazpátek, ale celkově to přináší, prosím tě, posun z ženských znamení Kozoroha, ryb a býka do mužských znamení Vodnáře, Berana a blíženců. Jo? Jede v té hlavě teďka, co to může udělat.
No já mám pocit, že to vidím. OK. Hele, já tam ještě nejsem, protože já funguji podle principu řešte problém, až když nastane, jo? Já nevidím problém. Já potom v tom příklonu k těm mužským energiím vnímám, že z toho rozvážného přístupu teďka v těch ženských energiích, jako kdyby vykročíme a řekneme, aha, tohle bychom mohli udělat a tohle. A vzniknou nějaké cíle a ta mužská energie potom půjde tím svým lineárním přístupem k řešení těch věcí k tomu, aby to splnilo. Ale upřímně už je na čase, aby jsme se rozjeli. No tak vlastně to krásně pojmenoval, až bude to tam. Jo. To znamená, my si v roce 2003 tak jako pomaličku vymalujeme barák a v roce 2004 a dál se do něj nastěhujeme. Dejš to pánbu, protože se hrozně patláme na místě, celý svět. Tak tady máme nějaký opotřebovávací války, kdy kolektivní západ tvrdí, že potřebuje, aby válka trvala ještě 2 roky, aby se Rusko vyčerpalo. Rusové si pravděpodobně myslejí zase, že jako nám dají 2 roky tady, aby se úplně rozložila Unie a průmysl a ekonomika. A oni pak postavějí nový svět prostě s Číňanama, Indama a s kým, jo. Hele, na to 2025 já se těším a není to o tom, že bych byl tak nadšený ze mužské polarity, ale během těch covidových let si přiznávám, že jako muži jsme to tady nezahráli jako se ctí, jo? Už nemyslím něco osobního já, ty, jo? Ale hele, nás tady zavírali do lockdownu, nám tady strkali na nos a pusu prostě nějaký plastíky s nanočásticema. Máme tu nevím kolik, prostě 65% lidí vakcinovaných buchvíčím, jo? A my jsme neměli prostě sílu tomu zabránit, jo. Já jsem fatalista, já si myslím, že se tomu nedalo zabránit, ale stejně mi to nebrání v tom, abych to vyhodnotil jako selhání, jo. Tady lidi čekali, že my nedovolíme, aby se očkovali děti, jo. A přesto k tomu došlo, prosím tě. Takže pokud by ten rok 25 byl aspoň návratem k téhle odvaze, jo, že se budeme ptát, doopravdy ptát, a ten váš schvalovací proces, a vy to fakt máte vyzkoušený, a vy fakt, jo, prostě tady nás ten systém převálcoval a ty média, a flagrové a konvičkové, jo, a tohle potřebujeme, aby už neprošlo po druhý, víš? Je to možné? Já bych se ještě... Konvalinkové, pardon, konvička za to nemůžete. Já bych se moc přikláněl k tomu všechno, co bylo, nechat být a žít to teď. No. Protože ta největší síla je v životě teď. Ono je to tak trošku jako klišé, ale často zapomínáme na to, že spousta lidí, když se dívá do svojí historie nebo do kroku v historii, tak cítí jenom bolest, smutek a trápení z historie. A když se dívá do budoucnosti, tak zase si nejsou jistí tou budoucností a tedy prožívají zase strach. To znamená, že zacílením se potom na to prožívání teď je možná ten nejlepší. Možná je to ta nejlepší vakcinace sám sebou. Hele, tím, jak jsme vyběhli do té budoucnosti, tak to tam ve mně vyvolalo naopak jako setback, podívání se teď na ty uplynulé 3 roky. A ta moje emoční odezva je, že se vlastně hrozně zlobím, víš? Tak jenom jsem tomu tady dal trochu volný průchod. Je to moc dobře a mě napadá se vlastně zeptat, jestli, když se ty planety tak krásně točí, chodí tam a způsobuje to všechny možné energetické souvislosti i pro naše životy, je způsob, jak si třeba za celou dobu, co to vlastně děláš, našel způsob, jak pracovat sám se sebou, aby si ty energetické příležitosti těch planet, těch souvislostí, jako nejlépe pro svůj život použil? Jestli můžeš třeba tohle sdílet pro ten rok 2023? Jak vlastně se nejlíp nastavit, aby jsme tu konstelaci použili pro nás tím nejvyšším a nejlepším způsobem? Mě to připomíná, když mi zavolal před 14 dny kamarád, co tam
za Šumperkem žije se ženou, takovou usedlost tam mají. On se mě ptal, Toníku, jsi šťastný? A mu říkám, ty hele, Richarde, nejsem nešťastný. On se mě ptá, prosím tě, a jak to děláš? A já mu říkám, víš ty co, já to mám jako usnadněný tím, že já tam mám to spojení s Bohem. A jestli to je Bůh, nebo není, nebo co to je, nebo to jako bych nás do toho zamotal, jo, ale já to tam prostě mám. Já jsem bývalý řeholník a posledních, nevím, 5-10 let jsem sám sebe zaparkoval v pravoslavné kultuře. Nějak mě to tam samo poslalo. A já žiju v takovým jako nadčasovým nastavení, víš, kdy nějaký dějiny jsem tam, tady. Dekády, století, tisíciletí, je to furt to samý. A já už dlouho o sobě mluvím jako o nadčasový obludě, která pluje vesmírem. Takže možná nejsem úplně ten pravej, který ti tam dá tu časovou aktualizaci tady pro rok 2023, protože pro mě tisíc let jsem tam, jako nehraje roli, víš. Ale i tak je moc krásné, že jsme si dneska mohli popovídat o tom roku 2023. A já jsem vlastně i rád, že jsme to dali do takových souvislostí, protože život je pestrý, barevný. A to, že zrovna někdy nechceme vidět určité barvy, tak to ještě neznamená, že na té paletě nejsou. A tak jsem moc rád, že i dneska v tom povídání jsme si povídali vlastně víceméně i o životě, což je, myslím, že je velmi důležité. Já doufám, že planety jsou dneska s náma tady šťastné. Děkuji za rozhovor. Planety jsou nám nakloněny. Petře, děkuji za pozvání.